Dobrý večer, tak první poločas si myslím, že byl hodně náročný, protože se hrálo hodně nahoru dolů. Myslím, jak my aj tak Baník jsme to tam trošku měli otevřený, my jsme měli nějakou šanci, Hejči nás tam na druhé straně podržel vlastně po té špatné malé domů. A potom se nám vlastně podařilo do poločasu dát gól a druhý poločas jsme se trošku stáhli už, chtěli jsme to držet to vítězství, nedostat gól hlavně. To se nám dařilo, podařilo se nám dát druhý gól a myslím, že už jsme to potom dohráli v klidu. Když to střela letěla, co jsi říkal, že letí vedle nebo do šibení se? Když jsem se na to díval, tak jsem si pro ní říkal, že letí moc, že letí nad, ale naštěstí tam krásně zapadla. No. Těch víc gólů, důkaz toho, že jsi vlastně vysunutější, než jsi býval celou kariéru, že máš víc prostoru na tu střelbu, cítíš to tak, že máš víc šancí třeba? Jo, je to asi tak, no, trenér mě posunul výš a dostávám se vlastně do těch šancí, mám tam i střely nějaký, takže asi jo, asi to tím je, no. Posunul, proč se ti moc nedařilo v jednu dobu, cítil jsi to sám na sobě, že máš takové slabší období třeba po delší době? Jo, tak my jsme se vlastně s trenérem o tom bavili, vlastně, že jak jsem hrál níž, tak mi to moc nešlo, nedařilo se mi vlastně starat se o tu rozehrávku moc, kazal jsem hodně míčů, tak jsme to probrali a ten rozhodil to takhle, že mě posunul výš a myslím si, že mi to sedlo a pomohlo mi to. No. Dneska mi přišlo, že jste byli i agresivnější v soubojích, takový tvrdší než Baník, cítil jste taky, takže... No tak my jsme se na to utkání připravili, že musíme být vlastně tady doma před fanouškama vlastně agresivní a jít do toho naplno, protože ty zápasy doma se nám nedařili zvládat, ale naštěstí dneska se nám to podařilo. No. Ve druhé půlce to se čekalo, že nějak Baník zatlačí, ale vy jste k ničemu nepustili, tak jak si to vysvětluješ? Jo, tak říkám, co jsme si řekli, poločase, stáhli jsme se trošku a oni měli potom problémy s tou rozehrávkou, jak jsme se stáhli níž a chtěli jsme to vlastně držet, to vedení a naštěstí se nám podařilo dát i druhý gól, takže myslím, že jsme to dohráli v klidu úplně. Jak se ti s ním hraje, protože on na tebou a spoustu balónů udrží, tak je to zjednodušení pro vás? Jako to, jo, tak je to určitě velká pomoc pro ten tým, že když prostě jsou stopeři pod tlakem a musí to kopnout, tak je to velká pomoc, no, že nám ten Regi ty míče udrží. No. Ahoj Marku, zeptal bych se, hrajete teď nejlepší fotbal sezóny, teď ty poslední kola, teď jak je ten přelom, přechod té reprezentační pauzy? Jo, tak teďka momentálně asi to tak je, no. Daří se nám zvládat teďka ty zápasy po té pauze a samozřejmě jsme za to rádi, no. Jste teď třetí, vnímáte tak nějak to postavení v tabulce, teda jako, že letos je to třetí místo volnější, že tam není ta silná trojka oddělená, že Plzeň tam s váma spadla? No, tak je to tam hodně vyrovnaný, si myslím, že je tam víc týmu a bude to určitě složitý, no. Jo, a myslím, že nám to trenér připomínal i dneska před tím zápasem tady tohle. Myslím, že nás to nemotivovalo k tomu výkonu a myslím, že se to podařilo. A údajně měl říct do médií, že mají reprezentační formu, tak cítí na sobě a rád by se do ní vrátil do repre. Nevím, jestli reprezentační formu, já jsem rád za to, že se mi teďka daří pomáhat klukům těma gólama a tady Slovácku a že mi to tam padá. Jestli mám reprezentační formu, to ať posoudí jiní.